drozd brávník, to je náš největší druh drozda, takový typický lesní pták. Celý den jsem dneska doufal, že ho uvidím, tak se mi to dneska právě teďka podařilo. Ještě nespívají, až budou zpívat, tak to už zase budou pomaličku, ale olistěné stromy, takže zase to bude špatně natáčet. Tak teďka ho přináším ještě na holém stromě. Kolikátého dneska je 22. dubna nebo března teda? Kolik? Dneska je 23. března. Takže toto je drozd brávník.